Dnes 19. září jsem byla v Paříži s kamarádkou Annie Jolich, která je spisovatelkou, v rádiu Evropa 1. Je to blízko Sény. A tak jsme tam vyrazili jako roztleskávačky a takové to hlasité publikum. Přišlo několik hostů, kteří jsou významní. My jsme si s Aní řekli, že máme se co učit ještě na těch sociálních sítích, ačkoliv se velmi snažíme. Ale tahle ta holčina toho dokázala opravdu hodně. Vidíte, my publikum tam tleskáme a děláme takový to je, když se jim něco povede. A dostali jsme za to kafe a dortíček. A tady předává Ani knihu takovému hodně slavnému herci, který má jméno šlechtické. A taky zvednul úroveň celé té diskuze, protože měl velmi takový kultivovaný přednes a takové kultivované myšlenky. Tady vidíme jednu ředitelku důležitého marsejského divadla. Tady se všichni krásně fotějí, všichni se fotějí neustále se všema, aby měli teda co dávat na sociální sítě. Evropě 1. A moje kamarádka Ani měla s sebou své knihy, nebo tě autorkou, pro ty významné hosty. Předala jednu knihu herečce, druhou knihu hercovi a pak tam byla taková ta malá, co teďko objímá všecky, Ines. Ona se stala světoslavnou na Instagramu. Přes jednu noc získala už 20 milionů sledovatelů, protože je to také herečka a dělá takovou one-woman show, velice humornou. Takže nás hezky pobavila.